paráda. Svalnatí šílenci mi funí na paty a na záda. Největší z hromotluků už natahujou ruku a křičí kluku, kluku, narvem ti dres. Málo mi stačí plíce, cítím, že budu chycen. Nebudu žít i více, kam jsem to vles. Modřiny, uši od hlíny a v ústech 2 zuby a v očích pohled plný záhuby. Zabiják Péťa krvavý byl, běží za mnou ze všech sil, jo, jo. Má milá je kůže, nádherná jak růže z Orientu. Řekla mi, chci muže, jen všechny přemůže, a tak jsem tu. 2 metry chybí k cíli, ještě mě nechytili. Diváci hrůzou šílí jak jeden muž a s přáním všeho zlého skandují sejměte ho. Konec života mého blíží se už. Má milá, ty jsi to způsobil.